S Jirkou jsme si vyzkoušeli plošinovku Unravel, jejíž prezentaci máte možnost vidět za mnou a na kterou jsme si museli vystát více než hodinovou frontu, která byla pro nás limitovaná těmi špatnými zkušenostmi, těmi, že vlastně tam není demo verze hry, je tam plná verze, která je už není dostupná na počítačích, na konzolích a není nikterak omezená, takže když tam si někdo chtěl zahrát půl hodinky a nebyl tam zrovna vývojář, který někoho odhodil od toho ovladače, tak tam zkrátka byl a my jsme museli čekat. Nicméně, na řadu jsme se přeci jenom dostali. Vyzkoušeli jsme si zhruba 15 minut hry, ze kterých jsem byl já o trochu více nadšen než Jirka, ale je to víceméně dané tím, že já jsem plošinovku Unravel 1, respektive její první díl, vyzkoušel 2-3 hodinky, Jirka ji dohrál. Problém je v tom, že plošinovka Unravel a její pokračování jsou ve své podstatě identické hry s tím rozdílem, že ve dvojce je kladen důraz na kooperaci. Jsou tam dvě postavy, Yarny červený a Yarny modrý. Ty barvy nejsou úplně směrodatné, protože kdykoliv ve hře si budete moci takzvaně otevřít truhlu s vlnou a změnit si barvu, změnit si tvar svého panáka, různě si ho customizovat. Samotná kooperace ve hře má podobu, jakou byste pravděpodobně čekali. Jeden panák může vytáhnout druhého na skálu, ten druhý ho naopak může podržet, zatímco se první zhoupne na skálu druhou a tak podobně. Stejně takhle zastavit mosty, vázat uzly a víceméně stejné mechanismy, jaké jste mohli vidět v dílu prvním, s tím rozdílem, že tentokrát to můžete dělat ve dvou. Ale nemusíte. Kdykoliv totiž lze přijít do singleplayeru, hrát s protivníkem se spoluhráčem, ovládaným umělou inteligencí, anebo zase naopak přijít kdykoliv plynule do kooperace a hrát s živým spoluhráčem. Každopádně kolem těch prvních 15 minut vypadalo především velmi svěžně, velmi akčně. Mně osobně hra přišla neskutečně plynulá, neustále se něco dělo, prostředí se hýbalo, něco jsme museli posouvat, něco řešit, ale v žádném případě jsme se nikdy nezasekli na dobu delší, než sotva pár jednotek, maximálně desítek vteřin. Neustále to ocípalo. Na druhou stranu 15 minut nebyla dost dlouhá doba na to, aby jsme viděli nějakého reálného protivníka nebo reálné nebezpečí, které hra slibuje podle prezentace EA přinášet. Nicméně, když už jsme u té prezentace, to, co jste viděli v rámci konference, to je vlastně samotný úvod hry a i to samé, co my jsme tady měli možnost vyzkoušet. Naše dojmy pozitivní, skvělé, svižné, nicméně, pokud jste hráli první díl, pokud s ním strávili nějaký čas, tak vám hra může přijít až nebezpečně stejná.